Na černýho koně, když ty... To je skopáno, to je skopáno. Tu už si sežral 4 rohlíky. 3. Ty jsi si mak, vole. Počkej, já jsem můj vylzu, a nejde, jsem to papal. Co děláš? Dobrý den. Já se vám představím. Dobrý den, já se vám představím. Jmenuji se Rukavavica a do dnešního pořadu jsem si přivedl Otku Kořenářku. Já jsem Kubír Krejčí. Já jsem ten prodavač z Vány. Já jsem ten prodavač z Byly. Nech toho, ty hydro. Yeah.